Dobrý den, vážení diváci, vítám vás při sledování 10. zpravodajského bloku Strakonické v televize v letošním roce. Připravili jsme pro vás opět souhrn aktuálních informací a zajímavostí z vašeho města a okolí. V první reportáži upozorníme na problémy spojené s plagiátorstvím značkových výrobků. Krátké zprávy kromě jiného informují o nejasnostech při likvidaci nebezpečného odpadu, který pochází z demolice někdejšího pavilonu základní školy Povážská. A sportovní reportáž přibližuje průběh závěrečné fáze přípravy strakonických fotbalistů na jarní část třetí ligy. Výhradní zástupce a dovozce zahraniční značky pro Českou republiku, která vyrábí zejména oblečení a obuv, vydal potvrzení, že se v jednom značkovém obchodě ve Strakonicích místo originálu prodává plagiát. Více jsme zjišťovali v následující reportáži. Kontrolní orgány na Strakonicku se poprvé setkali s možností, že se podezření z prodeje plagiátů týká přímo značkové prodejny. Takové kontroly se totiž doposud zaměřovaly zejména na tzv. Vietnamské obchody. Vždyť i zákazníci nakupují ve značkových obchodech právě proto, že chtějí mít zaručenou kvalitu a nejsou ochotni podporovat plagiátorství. Když jdu do značkové prodejny si koupit nějakou značku, tak od toho očekávám kvalitu, a proto když jdu do nějaký vietnamský prodejny nebo tak, a tak zase předpokládám, že to nebude až tak kvalitní. No, radši kvalitu teda určitě, a jelikož hraju fotbal, tak si kupuju určitě značkový koupačky, ne žádný šmejdy. Proč lidé kupují značku, dnes zkrátka vědí i malé děti. Aby vypadaly dobře a podporovali třeba sportně a penězma a neměli nějaký špatné věci. Na značkové dámské tričko, které je podle výhradního zástupce z největší pravděpodobností plagiát, jsme se šli podívat přímo do značkové prodejny. V době natáčení jich tam bylo vystaveno hned několik. Majitel přiznal, že dotyčné zboží sice u výhradního dovozce nenakoupil, ale obstaral si ho legálně z jiných zdrojů. Je možný, že kdyby to byl plagiát, že uvedl i někdo v omyl vás? No určitě, protože já mám spolupráci s několika firmama, které se v podstatě živí tím, že skupují zbytky, přebytky, nadvýrobu a podobné věci, jo, a prodávají to s tím, že nemají kompletní barvy, kompletní řady, kompletní sortiment, že je to nárazový a že jsou to v podstatě doplňky, nedá se na tom postavit žádný obchod. Falzifikát určí se 100% jistotou až výrobce, ale už výhradní dodavatel zjistil, že na údajně značkovém tričku chybí ochranné prvky. Přestože má tričko novější logo, není na něm správné velikostní číslování, informace o zemi původu ani čárový kód. Případ už prověřují i kontrolní orgány. Já nemám důvod tadyhle tomu vyjádření výhradního zástupce a dovozce nevěřit, ale může se stát, že ten konkrétní prodejce nebo podnikatel si zajistí dovoz zboží ze zahraničí jiným způsobem a pro správní orgán je to důvodem tam provést šetření, jak ta skutečná věc se na náš trh dostala. Majitel obchodu k problému dodal, že mu jeho dodavatelé tvrdí, že potřebná dovozní povolení mají. Proto nás zajímalo, kdo by za podvod nesl zodpovědnost, zda dodavatelé či majitel obchodu. Co se týká zodpovědnosti, podle živnostenského zákona je podnikatel, jelikož provozuje živnost vlastním jménem na vlastní odpovědnost, je zodpovědný za veškeré své zboží, co má na provozovně. Dalším řízením by se samozřejmě zohledňovaly další skutečnosti, které by se zjistily. Pokud by se první strakonický případ padělku přímo ve značkové prodejně potvrdil, nedotknou se důsledky jen zainteresovaných lidí, ale budou mít dopad hlavně na zákazníky, kteří doposud měli ve značkové prodejny důvěru. No, byla bych asi hodně udivená a už bych do té prodejny asi nešla, protože by mě to jako zklamalo, protože když tam jdu, tak očekávám, že tam budou samý kvalitní věci a ne jakoby podvody, když to tak řeknu. A teď k dalším zprávám. V okolí Strakonického hradu se bude řidičům lépe parkovat. Plocha na Dubovci bude ještě letos rozšířena o 15 parkovacích míst, to znamená na 39. Navíc u autobusové zastávky lze do budoucna počítat s desítkou šikmých stání. Kompletně nové parkoviště s 20 místy vznikne za hradem pod Špejcharem. U letního kina pak bude vyhrazeno 9 míst pro automobily a 2 pro autobusy.
budově Městského úřadu ve Strakonické Smetanově ulici začaly stavební úpravy. Už v září bude oddělení, kde se vydávají cestovní pasy, vybaveno moderními kabinami. V nich se kontury obličeje každého zájemce o pas pomocí fotoaparátu zaznamenají do digitální podoby. Cestovní doklady totiž mají nově obsahovat plastovou stránku s čipem, z něhož pak budou všechny biometrické prvky snímány. Město Strakonice zatím nezaplatilo zbourání pavilonu základní školy Povážská. Libor Kulíř, který dělal stavební dozor, totiž provádějící firmě fakturu za odvedenou práci vrátil, neboť neobsahovala náležitosti dokládající to, jak byly dřevotřískové a asbestové desky zlikvidovány. V současné době se ve Strakonicích veřejně mluví o tom, že byl nebezpečný odpad namísto likvidace prodáván mezi místní obyvatele. Odbor životního prostředí žádá, aby se lidé mající informace k tomuto závažnému podezření ozvali. Zatím se totiž kromě věrohodně likvidaci odpadu doloží. Strakonickou televizi kontaktoval svědek, který se byl o prodej desek přesvědčit přímo na místě. Několik těch zaměstnanců té firmy mi doslova nabízeli, abych za poplatek 50 korun, když si sednám odvoz, že mi to klidně dají. Vy prohlížel jste si ten materiál, jak vypadal, jestli se jednalo jenom o nějaký dřevotřísky nebo o nějaký... Já jsem se tam na to dívala, to jsou většinou takový ty vyloženě naimpregnovaný, takový ty, já nevím, myslím, že tam byly nějaké lepenky a že tam byly nějaké dřevotřísky a že tam to takový ten materiál, který vyloženě je chemického rázu, jako tělo tam bylo mraky. Odbor životního prostředí upozorňuje, že vnější desky pavilonu obsahovaly karcinogenní látky a pokud je lidé mají doma, mohou je ohrozit na zdraví tím, že budou vdechovat výpary, které jsou rakovinotvorné. V případě, kdyby provádějící firma nedoložila, že nechala zlikvidovat odpad tak, jak to odbor životního prostředí nařídil, bude věc předána policii. Pouhých několik hodin stačilo policistům, aby dopadli 21-letého pachatele loupeže, ke které došlo ve čtvrtek 23. února odpoledne ve Strakonické Bavorově ulici. Muž byl zamaskován šátkem a pod pohrůžkou, že použije namířenou pistoli, přinutil prodavačku jednoho z obchodů k vydání 4000 korun. Pak z prodejny utekl. Ke zranění prodavačky nedošlo. Muži obviněnému z trestného činu loupeže hrozí trest odnětí svobody na 2 až 10 let. A teď jedna potěšitelná zpráva. Od minulého týdne lze vysílání Strakonické televize v obrazové podobě vidět doslova kdekoliv. Stačí mít jen připojení na internet. Celý zpravodajský blog ve formě videosouboru i v textové podobě najdete na oficiálních stránkách města Strakonice www.strakonice.net pod odkazem turista. Upozorňujeme, že zatím jde o zkušební provoz. A u pozitivních informací ještě zůstaneme. Vojáci a občanští zaměstnanci 25. protiletadlové raketové brigády před časem mezi sebou uspořádali novoroční sbírku pro děti ze speciální mateřské školy ve Strakonicích. Minulý týden zástupci Strakonické brigády školku navštívili a vybranou částku předali. Do speciální mateřské školy, která zajišťuje péči dětem zdravotně oslabeným a dětem s různými typy postižení, vojáci vedle drobných dárků přivezli symbolický šek na částku 30 633 korun. Dalších 18 200 korun přidal podnikatel Vojtěch Hradecký, který za tuto sumu na nedávném plese Strakonické brigády vydražil raketový dort. Ředitelka speciálních škol ve Strakonicích Eva Vácová finanční podporu vysoce ocenila. Připomněla, že speciální mateřskou školku vojáci prostřednictvím sbírky poprvé podpořili už v roce 2003. Tehdy školka za darované peníze nakoupila různé kompenzační pomůcky, které nemocným dětem usnadnily pohyb po místnostech a umožnily jim snadněji se zapojit do hry. Letošní finanční dar mateřská škola zřejmě využije k pořízení sedacího koutku a dětské kuchyňky. Velitel protiletadlové brigády Josef Slavík předpokládá, že spolupráce mezi vojáky a mateřskou školkou bude pokračovat i v dalších letech. A teď k bloku sportovních zpráv. Druholigoví hokejisté Strakonic definitivně ukončili letošní sezónu.
Na poslední zápas do Žďáru nad Sázavou, který už o ničem nerozhodoval, odjeli Strakoničtí až na výjimky s juniorskými hráči a svému soupeři z Vysočiny podlehli 0-5. Ve skupině o udržení skončili Strakonice na druhém místě za Pelhřimovem. Celkově jim ve skupině střed patří 10. příčka. Aeroklub Strakonice pořádal poprvé ve své historii otevřené mistrovství České republiky v Paraski. Po nevydařených 5 ročnících, které byly v režii jesenického aeroklubu, mohou být parašutisté spokojeni, neboť premiéře této soutěže na jihu Čech počasí opravdu přálo. Alpský sport Paraski má základy postavené na záchranářství v nedostupných horách, které se zvládalo jen pomocí padáku a lyží. Teprve později se tyto dovednosti promítly v nové sportovní odvětví a právě v závěru února se mistrovství v Paraski konalo. V pátek 26. se závodilo na lyžích na Kubovce a den poté už mohli Strakoničtí pozorovat skoky parašutistů na louku pod Šibeničním vrchem. Prvního ročníku v Paraski ve Strakonicích se zúčastnilo 18 soutěžících, kteří patří mezi současnou špičku. Byly mezi nimi dvě ženy a jeden Slovák. Z domácích se tohoto mistrovství zúčastnil Petr Klečka. Ten na strakonické letiště docházel už od dětství a parašutismu se věnuje od svých 15 let. Příští ročník mistrovství v Paraski by měl být zařazen do evropského poháru a předpokládá se účast zahraničních soutěžících. Snad bude přát i počasí v Evropě, protože letos zabránilo v účasti například Švýcarům. Vodní polisté FESCO Red Dog Strakonice úspěšně vykročili za obhajobou mistrovského titulu. V prvním čtvrtfinálovém turnaji dokázali v Praze jednoznačně porazit domácí Slávii, stejně jako tým Přerova. Potěšitelný je fakt, že Strakonice zvítězili i bez tří hráčů základní sestavy, Stehlíka, Zikmunda a Fignera. Druhý čtvrtfinálový dvojzápas čeká svěřence trenéra Faměry už tento víkend v Přerově. A je tady tradiční sportovní reportáž. Zimní příprava fotbalistů SK Strakonice 1908 vrcholí. Pokud to počasí dovolí, v domácí premiéře jarní části třetí ligy nastoupí strakoničtí borci už v neděli 12. března proti mužstvu Sparty Krč. Jednoznačným cílem týmu přitom zůstává záchrana v soutěži. Výkony strakonických fotbalistů v přípravných zápasech zatím mnoho důvodů k radosti nepřinesly. V lednu strakoničtí 4 utkání prohráli a pouze jedenkrát se radovali z vítězství, když porazili Horažďovice 4-1. Únor byl z výsledkového hlediska ještě varovnější. Strakonice prohráli s Bčkem Českých Budějovic 0-3, pak sice porazili Třeboň 4-2, ale dostali 6 branek od ligové Příbramy a 5 gólů už za první poločas jim nadělil první budějovický tým. A nad Strakonicemi dokonce zvítězili i divizní Klatovy. Prezident strakonického klubu Michal Káník je sice spokojen s tréninkovou morálkou mužstva, ale na druhé straně ho některé výsledky přípravných zápasů značně rozladily. Musím říct, že hráči hazardují jak se svým jménem, tak i s jménem klubu a to se mi vůbec nelíbilo, protože říkám, některé ty výkony na podstatě Budějovicích byly ostudné. Tak spokojenost výsledky v přípravě je tak poloviční, poněvadž těmi manšafty, který hrajou vyšší soutěže, tak jsme bohužel propadli a tam určitě spokojen být nemůžem, protože tam chybělo od hráčů i větší nasazení a chuť do hry, což mě překvapilo. Rozpačitý dojem zanechalo i první březnové přípravné utkání s týmem Přešťovic, z něhož jsou naše záběry. Strakonice s účastníkem krajského přeboru prohráli 2-3, když oba góly domácích vstřelil Hodánek. Soupeř přitom dokázal otočit skóre ze stavu 0-2. V utkání se představili i některé posily strakonického týmu pro jarní část třetí ligy. Například Milan Nousek z Písku či brankář Miroslav Samuel, jenž dosud působil ve Slávii Praha B. Zraněný však byl Tomáš Pechar, který přišel na hostování z Bčka pražské Sparty. Tak posily by vždycky měly přispět ke zkvalitnění kádru. Já si myslím, že v případě Samuela i Pechara, že by to mohlo být k dobru věci a ukážou to teprve těžký mistrovský zápasy. Já jsem přišel do Strakonic, abych jim pomohl, abych stabilně potřebu chytat a vzájemně doufám, že i Strakonice díky tomuhle pomůžou i mě. Z podzimního kádru už ve Strakonicích nejsou například záložníci Kočí a Linhardt, stoper Oslovič či útočník Frnoch.
Ve strakonickém dresu se naopak na jaře znovu objevují hráči, kteří Strakonice reprezentovali už dříve. Jde o stopera Vlastimila Grombíře, středopolaře Víta Poláčka a Tomáše Hodánka i slovenského útočníka Karola Pavelku, který přišel na hostování z divizního Holíšova. Zatím je to dobrý a vidím, jak to bude pokračovat. No. Chcel bych tu ostat na toho půl roka, na to hostování, no. A snažit se pomoct Strakonicám k záchraně. Co se týče Hodánka, tak tam prostě jsme došli k nějaké dohodě mezi ním a námi. Tam prostě byly trošičku jiné věci než fotbalové, které se trošku týkaly prostě mimo fotbalového života. Tak ty jsme si vyjasnili a musím říct, že jsem spokojený s přístupem Tomáše Hodánka. Česká fotbalová liga znovu roztočí zápasový kolotoč už tento víkend. Samozřejmě, jestliže to povětrnostní podmínky dovolí. Pokud ano, pak Strakonice svůj první jarní zápas odehrají na umělé trávě na sídlišti. A bude to skutečně ostrý start. Vždyť strakonický soupeř, mužstvo Sparty Krč, je dalším adeptem sestupu. Po podzimu totiž byly Pražané o pouhé 3 body před Strakonicemi, kterým dosud patří 17., tedy předposlední příčka. A pokud chtějí Jihočeši třetí ligu zachránit, nesmí přinejmenším v domácích zápasech ztrácet body. Tak cíl je jednoznačný, chceme se pokusit o záchranu v ČFL, ale říkám, ta soutěž je dlouhá, složitá, takže uvidíme, jak to bude probíhat, ale chtěli bychom se zachránit, to je jednoznačný cíl. A k předcházející fotbalové reportáži ještě jeden dodatek. Po nepodařeném utkání s Přešťovicemi, které skončilo 2-3, nabídli trenéři SK Strakonice 1908 Josef Mráz a Stanislav Blažek svou rezignaci. Prezident klubu Michal Káník však nakonec Mráze i Blažka přesvědčil, aby v práci s třetiligovým týmem pokračovali. Vážení diváci, a na závěr tu mám pozvánku na jeden z posledních plesů této sezóny. Ve spolupráci se základní a mateřskou školou v Radomyšli jej pořádá tamnější obecní úřad. Ples se koná 18. března o 20 hodin v Radomyšlské Sokolovně. A to je z našeho vysílání pro tentokrát všechno. Děkuji vám za pozornost a těším se opět na viděnou při sledování dalších zpráv Strakonické televize.